Milovaná ženo, dnes ti chci říct, že tak, jak jsi úplně v pořádku. Protože tak to je. A ty na to máš plné právo. Máš právo zářit svou vlastní jedinečnou esencí lásky. Máš právo na znovu probuzení všech svých talentů a darů. Máš právo na svou moudrost a na to plně projevovat to, kým jsi. Máš na to opravdu právo a jediný, kdo ti to může znovu dovolit, to tak mít a to tak žít, jsi ty sama. A tak tě zvu do propojení se a do setkání se třeba se svou malou holčičkou uvnitř, která se cítí třeba smutná nebo zatlačená do kouta, protože v určité části svého bytí musela potlačit sebe samu, musela schovat sebe samu, musela samu sebe skrýt před ostatními, aby přežila, aby v tomhle světě byla přijatá a aby v tomhle světě byla viděná. A to někdy znamenalo to, že jsme si museli zavřít to svoje jemno hmotné vnímání, to svý jemno cítění, protože nebylo tím naším okolím přijímáno, protože nás nikdo nechtěl vnímat a poslouchat. A přitom jsme byli třeba nekonečně svými rodiči milováni. A tak je čas možná i pro tebe dotknout se téhle své vrstvy, téhle té malé holčičky v sobě a vzít ji do bezpečí v jejím těle. Ve svém srdci ji pomyslně obejmout a říct jí, že teď už může. Protože teď už může. Teď jsi s ní ty a ona skrze tebe může pocítit to bezpečí a může si dovolit otevřít se světu tak, nebo v takovém nastavení, v takovém božském nastavení, v jakém jsem na svět přišla. Protože ty a tvá holčička se můžete dotknout nějaké prapůvodní božské matrice, kterou v sobě nesete a zažehnout krásu vaší esence společně tak, aby se mohla začít dotýkat i nás všech. Protože my se potřebujeme, protože my tě potřebujeme, a my každý potřebujeme žít sami sebe. A to jde po vrstvách, a to jde po jednotlivých krocích, a to jde po přijímání a pouštění toho, kým si myslíme, že jsme, a otevírání se tomu, kým doopravdy jsme a kým jsme sem přišli být. Dovolme si žít svou božskou jiskru plně, bez obav a bez strachu, anebo klidně i se strachem a s obavou, protože to dřív nebo později odejde a my pochopíme, proč se nám dělo to, co se
se nám dělo, proč se nám děje to, co se nám děje. A ještě víc se dotkneme té krásy, která uvnitř nás odpočívá, aby jsme se na ní mohli rozpomenout, nadechnout se do ní a stělesnit ji tady v tom krásném těle ve své jedinečné inkarnaci na téhle milující zemi, která je naší velkou matkou a bude jí, i když tento svět už jednou reálně hmotně opustíme, protože velká matka miluje své děti v jakékoliv podobě. Mějte krásné dny a moc vás objímám. Dea.